dnešním videu si zahraju první Zero Build Rankedy a se speciálním hostem, s mistrem Jirkou Králem. Nazdar. Nazdar. Ale ještě předtím, než se půjdeme pustit do rankedu, tak si zahrajeme moji Tomato Pit FFA mapu, ve který se rozehrajeme a potom to půjdeme rozdrtit do reálných Battle Royale her. Jdeme na to. What? Kámo, pět let, co jsem ti poslal donate. Byl jsem v Anglii a říkal jsem si. Jeden den jsem poslal donate, druhý den vyšlo video a třetí den si přijel do Zetka a koupili jsme techniku. Jo, to bylo skvělý, já jsem to viděl. A jel jsem k tobě a zapojil jsem to, to bylo super. Jo, to bylo boží. Druhý den hnedka už má lepší stream. Co? Jo, to bylo bombastický, pamatuju. Jakmile dáš 30 kilů, tak si vyhrál. Je to takový mošpit, rychlovka na rozstřílení. Teď teda nemáme plný lobíčko, ale já si myslím, že jakmile lidi zjistí, že tady je Alkan s Jirkou, tak se hned napojej. Ne, hrajeme, je to free for all, hrajeme proti sobě. Knock. Ty? Yes. Jsi furt tam? Jo. Se schováváš. Klidu. Au, ty krásu, ty mě vidíš? Ne, au, au. Dobrý, mám to. Ne, to je konec. Je konec, vyhrál jsem. Nic, nelíbí se mi tahle mapa, prostě nedal jsem ti ani jednou, takže... Je to fresh odpad, ty to máš nějaký podplacený, protože máš 30 eliminací jako WTF. Jo, prostě, ale hraju to každý den, jdeme do rankedu, jsem zvědavý, co dostanu za rank, mimochodem dneska budu hrát úplně poprvý ranked Zero Buildy s Jirkou. Shield Bubbly, to je must have item, let's go do Zero Buildu. Já vůbec nevím, neumím si to představit. Katanu? Katany odstranili, kamaráde, bohužel. Jako kámo, musíme tuhle hru vyhrát, no? Tady máš ty, to je další, druhý mazev item. Vůbec. Jo? To vůbec. To je kámo, to si hodíme a budeme kempit zónu. Jako tam se vůbec nedostanu. Co, do zóny? Ne, myslím jako do nějakého takového kempení. Jakože budeme jenom hantit, jo? No, nebe. Lidi, slyším pavučiny, Spidermanový. Cože, takže oni udělali katany a přijeli z pavučiny, jo? Jo. Jako, jak můžeš vidět, mám 119. level, jo? Takže zase nejsem úplně žádný ořezává. No jako... Ale, na notebooku. Oh. Jako jedeš bomby. Lidi, kteří koukají na livestreamy, tak nás mohli vidět, jak jsme společně hráli. Najdeme tam. Ty to trefil? Ne, ale ty ne. Ne. To nevadí, bojej se. Kdyby to skončí, ta shield bude bubble. To za každou chvíli, teď už to bude končit. To hodil on? Já, pojď. Pojď, Jirko, to dáš. Má jedno, ten můj má jedno, já jsem mrtvej. Tady je u mě. Ten můj taky. On mě dodělal. Má doslova jedno. Ten můj taky jedno. No, tak hele, schválně, co budeme mít za rank? Jako... Krásná hra. To je všechno, ne? Ne, dáme vy, ne. Je takhle. Platina jedna! Chápeš to? No, nesmysl. Sjedem tady na moje nejoblíbenější místo v minulý sezóně. Ale víme, kde bude další zóna. Na Citadele, tak Jirko, kámo. Tak to jdem kempit. Kámo, nemůžu se trefit, jak to? Tak na T-Raile to nejde trefit. Jeden dead? Jo. Da, můžu nějak ovlivnit, že když skáču na ten zipline, že pojedu rovnou nahoru a ne dolů? Crack? Ne. No. Střílíš? Já nikdo nevidím. Tady a tady druhý. Jde k němu. Crack? Crack. Minus 50. OK, jdu na ně. Dead? Zlatá pumpa, kdybys chtěl. Mám si vzít místo té... Já bych řekl, že tacka je lepší do Zero Buildu. To bys musel mít něco na spamování, nějaký SMGčko a přizpůsobit tomu gameplay. Ti nerozumím. Jako by the way, mi v těch rankedech stejně umírají ty lidi vždycky rychleji hrozně. Že prostě oni jedou podle mě ten styl, že jako jedou nějaký hot drop a tam prostě se snaží dát co nejvíc killů a když to prostě urvou, tak mají body, umřou a jedou dál takhle. Jo, je to tak. Nejdou na placement. Ne, přitom Fortnite to, on to systémově udělal skvěle, i na placement, aby lidi právě nehantili, ale ty lidi, jak nevidějí ty body v té hře, tak prostě to nedělaj. Rebute. Aha, a vidíš jo? Jo. Tak dáme za 3, 2, 1, teď. Nice. Jsi
dostal. Krek? Jdeme na něj. Já bych na něj šel. Je tady. Jo, jdu. Minus 32. Dobrý. A jdeme do zóny, kámo. Tamhle je týpek, to je solo. Jdem na něj. Skočíme mu na hlavu. Já nevím, co má tamhle výš, ale vždycky. Má jedno. Já tam nejsem schopný vyskákat, kámo. Aha, nevadí. Praj na sebe. Do pytle. Jo, tam bude. Jsem tam bude vekřový skovaný. Není tam? Tady. Aha. Jo, tam jí zabila. Mhm, tak i mě, proč mi došlo náboje? Jajks. Tak jí to paučím. Tady týpek 120, jo. Crack. Dead. Jo, yes, jsou tam. Dělaj vlajku. Crack. No. Druhý na střeše. Dělal jsem ho. 27. Je tam na střeše. Vzal kartu a bude chtít utíct. Dobrá práce, kámo. Dej si možná to miníčko. O, lidi naproti. Typlo. Sniper zprava. Další. Ne, to je on. Ne, do pytle! Tady chill. A já dostal rank up za tyhle ty nepovedené hry. Jdeš dolů, jo? No, já jsem nedoletěl dobře, bohužel. Ok, tak on asi zabije, no. Mám brokovnici? Jo. Já jsem mu tak. On je úplně nahoře? Nevím, je nade mnou byl. No prčit, sámo. Je označený, zdrá. Chceš moje zbraně? On zdrá, pojď ke mně, tady máš moje zbraně. Vem si moje zbraně a on půjde. Tak kdo je mi tady? Nevadí. No, tancuj si. Když jsem umřel na landing, tak mi to neubralo body, chápeš to? No, to je blbost. To nedává smysl. To prostě, já nemůžu deranknout, jakože co mám dělat, jako. Vím, že nemám na to, na ten rank, to prostě vůbec nedává smysl. Jako teď nás tady vyklepal jeden týpek, to nás měl úplně ponížit a obrat nám to půl ranku, jako. Víš, co se? Jo. Crack jedna, jdu na ní. Ne, já jsem tam. No, tak sorry. Spider-Man skrýkal. Jeden knock, tady další. Tamhle. 90, jdu tam. U mě, jo, nice. Paší, výborně, kámo. Nice, tak jsme 4. Hrajeme skvady v duek. Čel bych tady i po okraji. Ten tvůj buřáž je granáty, který jsou jakoby teď zrovna ne. Úplně ničemu, ale jako aspoň je trošku rozptýlý. Jo. To asi přijde můj buř, to ne. Oni ho eliminovali. A další. Po který jdeš? Jo, tak já stílem sebou. Jo. U mě, pode mnou? Jo, je. Nahoře? No. Nice. Ještě jeden. Hodil jsem tak. To nás zasekla. Tak to. To je unlucky, tvoje granáty. Pojď jim. U tebe? Označený, ne? Ne, u nás jsou mrtví. Tam je označený. Tak jdeme na ně. Pojď. Má jedno. Knock. Nice. Zábava skončila, dámy a pánové. ne, stůj na té straně, tam jsou lidi. Kde? Dobrý, no tady. Tak tam je celá zóna, viď? Jo, tamhle, na té lodi. Crack. Minus 39. Já 32 do bílej. On se hýle. Knock. A druhý tam letí. Přijde do toho druhýho. Je tam další dva tam letí. Jo. Double. Ne, bacha, mají heavinu a obyčejnou snipu, jo? Ohnivou. Co tady pod náma? Jdem na ně. Knock.
Nice dead. Nice, tady jsou bráně, má zničím ten strom, ať se nemají za co schovat. Tady bude dobrý, když zničíme prostě všechno, za co se můžou to schovávat. Jenom dej pozor, ať nedostaneš hlavu. No, dostal jsem, zprava. U mostu. Dole nebo nahoře mostu? Nahoře i dole. Zipline, tady u nás? Jo, tak na ty se musíme pokusnout. No, tak. Aha. Zipline a někdo s ultim gear, nebo to jsi ty? Ne. Na close. Otvírají dveře tady dole, dva. Dáš. A někdo plave, podle mě. Jo, plave, to by ještě. Toho mostu. Už chodí po našich stavbách, bude tady někde dole. Za tebou bude někde? Pohoda, pohoda. Chodí, je nad náma. Otevírá, dveře, střílí, dva. Dej si slurp. Nebo healy. Tak healy, healy, healy. Šok, jeden. Jo, dobře. Neměl on tam healy, že? Crack, tady, tady slurp, pojď za mnou, pojď, jdem. Jdu. 2v1. 1v1, jakoby. Dva, no. Já tě zvednu. Chytej se na stěny a tak. Tady vekřový. Malou, makrek. Ne, u mě, reguje. Ty kráso, ne, to bylo hrozný. Teď mě zachránila moje pistolka zaměřovací. To, já ani nevěděl, že je v rankedy, kámo. No, vlastně tam jsem... je stejnej loadout jako v publikách, no. Dal jsem mu jeden hit a ta nás také zachránila, kámo. Ty kráso, dobrý, vyhráli jsme, akorát na čas, pozdravuj Davídka. Kolik mi to dalo? No a mě zase dá tady 83 pro tebe to dalo. Kolik tobě? Mě to dalo nějakých 90 taky asi cca. No, to je úplná blbost prostě. No, jako je to jednoduchý jakoby. Doufám, že to upraví, že to stíčí, aby to byl opravdu pořádný grind. Yes, díky za hru. Yes, já taky díky za hru, přátelé, já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Dejte like, odběr se zvonečkem, však to znáte, kód Alkan podtřítko. Alkan.shop, tam najdete můj merch, když tak první odkaz dole pod videem a pro dnešek se s vámi loučíme. Mějte se krásně, vidíme se zítra. Čau.